Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 23. července 2020 a my dnes začneme rozborem doktora Vernona Coleemana, který nazval Vaše tělo a mysl nestačí, chtějí vaši duši. Tento rozbor, je tam jednak video, kde pan doktor hovoří, přičemž to video je otitulkované a zároveň je tam i přepis, takže my si přečteme ten přepis. Přišlo mi to mailem ze serveru otevřisvoumysl.cz. Ještě než začneme číst, tak bych chtěla říct, že ano, že v současné době jsou zde tendence, které jsou opravdu zrůdné, které nás chtějí dovést k novému světovému řádu se vším všudy. Nebudu popisovat, co to obnáší, protože to víte, ale je potřeba mít na paměti, že vedle toho jsou tady tendence, které naopak jsou velmi nadějné, velmi světlé. Představitelem těch tendencí je především Rusko, ale jak doufáme, tak nakonec to bude nejen ono, kdo zvedne tu rukavici ve smyslu potlačení a konečného zúčtování s globálním zákulisím a začátku budování nového světa ve smyslu spolupráce, lidskosti, spravedlnosti, vykořenění, vykořisťování člověka člověkem a samozřejmě také zbavení se všech těch zrůdných a zhoubných ideologií typu gender a čipování a tak dále. Takže chci říct hned na úvod, že jsou tady oba dva proudy přítomné. Americké státní elity jsou dnes představitelem těch nejhorších v uvozovkách elit, protože jsou ochotny při svém boji o udržení moci sáhnout k čemukoli, třeba i k horké jaderné válce. Nicméně globální zákulisí, které si americké státní elity alias bažiny vypěstovalo, tak není o nic lepší. V mnohém právě, co se týče nového světového řádu, jsou vektory cílů amerických státních elit a globálního parazita totožné. Nicméně globální prediktor si alespoň uvědomuje, že není možné uvést svět do chaosu, natož do jaderné války, protože by nepřežil nikdo, dokonce ani on. Tak to je ten jeden proud a potom je ten druhý proud, jak už jsme o tom hovořili, čili situace v žádném případě není ztracená. Nicméně my musíme sledovat obě dvě větve nebo oba dva ty proudy, protože není možné si říct, ale ono se to nakonec nějak urovná, je tady Rusko a ono to dopadne dobře, přestože já jsem tady o tom přesvědčená, ale zároveň stejně tak jsem přesvědčená o tom, že aby to dopadlo dobře i pro nás, tak se o to musíme maximálně zasloužit. Čili není možné si říct, však ono to nakonec dopadne dobře, vždyť jsou tady síly, které chtějí dobro pro lidstvo a nesledovat nebo přestat sledovat to, co se celkově děje, protože my naopak musíme vědět, co se děje, kdo kde proti nám vystupuje a jaké plány proti nám spřádá, abychom na to mohli reagovat. Takže začneme příspěvkem pana doktora Vernona Coleemana, který je mírně řečeno neveselý. Vaše mysl a tělo jim nestačí, chtějí vaši duši. Ve zkratce, doktor Vernon Coleeman hovoří o pozadí koronavirového hoaxu, o co jde světovládcům a kam celá tato věc směřuje, pokud se nepostavíme a nebudeme se bránit. Jenom upřesním, ten koronavirus není hoax. Hoax je epidemie nebo pandemie, k tomu skutečně nedošlo, ale ten virus existuje, ten virus byl nejspíš uměle
vyroben, ten virus byl na lidi vypuštěn a prozatím se udržuje v rozumných mezích, protože jak se ukazuje, tak i tato míra koronavirových neštěstí stačí k tomu, aby bylo lidstvo plně řiditelné, což tedy není nic na jednu stranu pozitivního pro lidi, ale na druhou stranu zase je dobře, že nebyla vypuštěna nějaká dravější, nějaká nebezpečnější mutace toho viru a že tady ještě ke všemu lidé neumírají po desítkách tisíc nebo po stovkách tisíc. Prozatím to, co se děje, tak skutečně ta úmrtnost s výjimkou některých oblastí je srovnatelná s chřipkou anebo je ještě nižší. Ono také nesmíme zapomínat na to, že pokud se uvalí karanténa, takže logicky mnoho lidí, kteří by třeba měli problémy, možná by někteří z nich i zemřeli na něco úplně jiného než na koronavirus, tak ale se těmto fatálním v některých případech, třeba i to mohly být fatální věci, tak se tomu vyhnuli. Zase na druhou stranu říkají odborníci a někteří lidé se kloní k tomu, že kvůli epidemii v uvozovkách koronaviru je zanedbávána ostatní lékařská péče, díky čemuž lidé umírají, nevím. Člověk se setká s mnoha čísly na internetu, ale mně se zdá nepravděpodobné, že by úmrtnost nebo smrtnost, že by ta čísla za letošní rok například byla už přesná a byla přesně známá, aby se to dalo doopravdy exaktně a bezchybně porovnat. To je jenom poznámka k tomu hoaxu. Hoax to není, ale tato informační kampaň, která byla vytvořena a ten virus jako takový, který existuje a byl vypuštěn, slouží k přikrytí mnoha procesů a velmi dobře, jak je vidět, slouží k manipulaci s lidmi. De facto díky tomu koronaviru jsme omezováni doslova do písmene tak, jak se vládě nebo vládám zlíbí. A těm se zlíbí tak, jak jim to nařídí páníček podle toho, co je zrovna potřeba. U nás už se zase budou zavádět roušky. Já už to ani nesleduji, protože názor na ten mechanismus a i cíle celé té akce jsem si udělala už dávno. Nicméně je užitečné poslechnout si pana doktora Kolmena, protože tam zmiňuje ještě nějaké další věci a souvislosti. Je více než jasné, že celý koronavirový hoax byl zorganizován a připraven psychologi, kteří se specializují na vymývání mozků a na to, čemu se ve vojenských kruzích říká psychologická válka. Statistiky jasně ukazují, že koronavirus už není epidemie. Doktoři všude na světě přiznávají, že na koronavirus umírá velmi málo lidí. Spousta doktorů navíc tvrdí, že žádná epidemie nikdy nebyla, že to celé byl jen trik a obrovská manipulace. Doktoři a sestřičky dostali zprávu, že přijdou o práci a už nejspíše nikdy pracovat nebudou, pokud budou mluvit s médii. Pár z nich mluvilo anonymně a přiznali, že nemocnice nebyly plné. Bylo jen málo případů COVID-19. Bylo mi řečeno, že pár pacientů, u kterých se zjistil COVID-19, byli mnohokrát testovaní a při každé příležitosti to považovali za test nového pacienta. Já tady k tomu jenom podotknu, že další věc je, že se záměrně vytváří informační chaos. Jednou se napíše, jak je to strašné, potom se vypouští zprávy, že snad to není pravda, že tam ti nemocní nejsou a podobně. A člověk de facto, pokud si nezaletí do té Ameriky, aby si zajel do těch nemocnic a podíval se, jak je to ve skutečnosti, tak nemá šanci zjistit
skutečnost a realitu. A to je také záměr, aby lidé byli zmatení, také aby kdykoliv mohli cokoliv z těch vypuštěných informací jakkoliv využít a tak dále. Tak to je jenom poznámka tady k tomu. Takže každý pacient, který testoval pozitivně, se stal 10 nebo 12 případy koronaviru, čili každý pacient, který byl testován. Celá tato fraška byla uměle vytvořená a my jsme byli zmanipulovaní. Doktoři a sestřičky v některých nemocnicích podle všeho nosili roušky, jen když tam byla veřejnost. Nedodržovali rozestupy, pokud poblíž nebyly kamery, které by natáčely doktory a sestřičky, jak tančí a tleskají. V Británii se kliniky praktických lékařů zavřely a pokud lidé chtěli mluvit s doktorem, museli mu zavolat. Pohotovosti teď budou otevřené jen pro pacienty, kteří zavolali a sjednali si schůzku. Příští středu odpoledne si zlomím nohu. Mohu si tedy sjednat schůzku, prosím? Kolem 15:30 by to mělo vyhovovat. Ve čtvrtek večer budu mít asi mrtvici. Mohu si domluvit schůzku na 22:45, prosím? Do doktorské kliniky a nemocnice se brzy dostanete jen skrze internet. Osobní lékařství se stane věcí minulosti. Umělá inteligence začíná vše ovládat. Telemedicína nahradí tradiční medicínu. Operace, když jsou nezbytné, budou ve výsledku prováděny roboty. Doktoři a sestřičky to ještě nepochopili, ale budou nadbyteční. A není náhoda, že obchody mají problémy. Tak toto už je velmi závažná informace a upřímně řečeno to naprosto dává smysl. Všimněme si jenom, co se děje u nás ve školství. Včera jsem o tom hovořila obšírně. Tam to skutečně vypadá, že se se vší vážností připravuje přechod na digitální vzdělávání. Samozřejmě, že ten přechod nebude ostrý, že by třeba od září už se vůbec neučilo ve školách, i když i to mohou nařídit. Pokud budou chtít, stačí, že se řekne, že je hodně lidí nakažených a že se školy zavírají, vždyť už jsme to tady měli. Ale nejspíš ten přechod bude postupný, ale jednoznačně k tomu naše školství směřuje a není jediné. A Vladimír Putin v tom svém videu, které jsem tedy zatím nedohledala, hovořil právě o tom, že distanční vzdělávání ano, proč ne, ale jenom jako doplněk, protože rozhodně není vhodné pro běžnou výuku a že běžná výuka a vztah a kontakt žáka s učitelem, ale i mezi studenty navzájem je stěžejní a Rusko rozhodně nepůjde cestou digitalizace vzdělávání. No a tady teď pan doktor Coleman hovoří dokonce o telemedicíně. Všichni musí nosit roušky a obchody musí na podlahu umístit upozornění o udržování rozestupů. Tohle je navržené k tomu, aby nakupování byla nepříjemná zkušenost, aby si všichni nakupovali přes internet. Říkat obchodům, aby nepřijímali hotovost, je naprostý nesmysl. Zdá se, že je to navržené tak, aby malé obchody zbankrotovaly tím, že celou zkušenost z nakupování dělají pro mnohé nesnesitelnou. Současný systém je navržen k tomu, aby zničil obchody na hlavní třídách. Když se nad tím zamyslíme, tak rozhodně i tady k tomu to může směřovat a může to být cílem. A zase tu zkušenost už máme, ačkoliv to šlo o něco pomaleji, ale v zásadě zase moc pomalé to nebylo, bylo to poměrně rychlé. Vzpomeňte si, kdo jste žili za socialismu, tak jsme nakupovali v různých druzích obchodů, když člověk potřeboval něco a chtěl si vybrat, tak jel do Prahy a teď jsme chodili po těch hlavních třídách z obchodu do obchodu, někde měli šaty a oděvy, někde jinde měli zase třeba trička, někdy to bylo i spojené, někde byl porcelán, někde bylo sklo, někde to bylo samozřejmě dohromady a tak dále.
vůbec skoro s výjimkou bílé labutě a posléze kotvy a některých obchodních domů ve větších městech, kde většinou byl ten obchodní dům jeden až dva, tak nikde ty obchodní domy velké, v nichž byste sehnali všechno, nebyly. Během pár let se to totálně změnilo a dnes se nakupuje a hlavně v těch obřích nákupních centrech a malé obchůdky fungují většinou jenom v tom centru na suvenýry například nebo na nějaké speciální zboží typu českého křišťálu, ale jinak to v zásadě všechno zmizelo. A v těch malých obchůdcích, kde dřív byly různé druhy zboží, tak dneska v Praze většinou sedí Vietnamec nebo někdo podobný. Takže je to pravda, bude to tam směřovat, pokud to nezastavíme. A je také pravda, že určitou první vlnu jsme my tady u nás absolvovali už v 90. letech a na západě logicky daleko dřív, protože ty shopping mally, ta veliká obchodní centra tam měly už dávno. Podobným způsobem pravidla o udržování rozestupů ničí hospody a restaurace, pravidla o povinnosti nošení roušek a o nutnosti zanechání svých osobních detailů u zaměstnance hospody nebo restaurace. Psychologové vědí, že jeden nebo dva lidé budou hospody a restaurace chvíli navštěvovat, ale většinu lidí bude tento nařízený systém unavovat. Politici, kterým radí odborníci na vymývání mozků, nás kontrolují tak, že nám dávají trochu svobody a pak nám ji odeberou. Říkají nám, že můžeme jezdit na dovolenou do zahraničí, aniž bychom museli podstoupit 14-denní karanténu, ale pravidla se při naší dovolené mohou změnit, což bychom pak museli být 2 týdny v izolaci. Seznam zemí, které můžeme navštívit bez karantény, se neustále mění. Jen šílenec by si naplánoval dovolenou v zahraničí bez toho, aby věděl, jaká pravidla budou po návratu. Plán je rozrušit nás, udržet nás v depresích a ve strachu. To je, co nám naše vlády záměrně dělají. Vlády nám vždy lžou. Pamatujete na válku ve Vietnamu, na Kubu, na 11. září, zbraně hromadného ničení, které neexistovaly? Ale lži se povýšily na novou úroveň. Tady k tomu bych jenom doplnila, vážení přátelé, nenechme se tím odrovnat, nenechme, přece víme, o co jde. Tak zkrátka dobře se zařiďme, podle toho udělejme si život co nejpříjemnější a tady nad tím se příliš nerozčilujme, protože v tuto chvíli to takto prostě je, to všechno je s těmi cíly, o kterých jsme xkrát hovořili. Svět je v pohybu, procesy probíhají dynamicky a střetává se tady tedy ten proud, když to zjednoduším, zla, absolutního totálního zla, s proudem dobra a konzolidace sil a de facto postupného přebírání řízení, protože řízení neztrácejí jenom americké státní elity, ale i globální prediktor. A po přijetí změn v ústavě v Ruské federaci se ten prostor pro síly dobra rozšiřuje, čili neklesejme v žádném případě na mysli. A zrovna tímto bych se nenechala otrávit. Jak jsem říkala, já ta nařízení nesleduju, já vždycky, když přijdu do obchodu, tak se zeptám, musí ještě být rouška a oni buď řeknou, že musí nebo být nemusí. Dovolenou si samozřejmě neplánuji, protože člověk absolutně neví, co se z toho vyklube, nehledě na to, že v tuto chvíli mám pocit, že jsou daleko důležitější věci tady před námi. Máme mnohem důležitější věci na starosti, na kterých je třeba pracovat, než je zrovna dovolená. Ale pochopitelně, pokud někdo pracuje třeba v nějakém provozu, celý rok je unavený, tak potřebuje někam vypadnout, to je jasné. To neznamená, že bych byla proti dovoleným. Pokračujeme.
Nyní chtějí kontrolovat úplně vše. Neustále nám říkají o zavádění drakonických opatření v jiných oblastech. A jelikož pravidla jsou v každé oblasti jiná, nikdy nevíme, jakým trestům se vyhneme. V jedné části Ameriky můžete za nenošení roušky jít na rok do vězení. V jiné části Ameriky musíte zaplatit pokutu $2000, ale bez hrozby vězení. V Texasu bylo některým lidem řečeno, že by měli nosit roušky u sebe doma. Strážce v jednom obchodě vytáhl zbraň na muže, který neměl roušku. V Kalifornii lidé volají policii, pokud slyšeli souseda kašlat nebo kýchat. Práskači a podrazáci, kteří rádi podporují systém, jsou součástí nového hromadného systému sledování. Pokud si koupíte krabici jednorázových roušek, nejspíše na straně krabice uvidíte vytištěný text varování, že rouška vás nechrání před viry, jako je ten, co způsobuje COVID-19. Tedy vážení přátelé, tak to už je absolutní výsměch všeho a všemu. Samozřejmě, že nechrání. Virus prochází přímo skrze roušku jako moucha skrze pletivo. Pokud máte pocit, že s vámi zachází jako s válečným zajatcem, tak tu situaci začínáte chápat. Probíhá globální převrat, který je veden Spojenými národy, čili OSN, Světovou zdravotnickou organizací, nadací Jana Bredyho a Mary Hindleyové. Promiňte, nadací byla a Melindy Gatesových. Jan Brady a Mira Hindleyová jsou mrtví, takže to nemohou být oni. Světovým ekonomickým fórem a různými miliardáři, jejich cíle jsou poměrně jasné. Chtějí přeuspořádat svět, chtějí světovou vládu, chtějí zničit vše, co považujeme za normální, chtějí zničit naši historii. K tomu jim pomáhá kampaň Black Lives Matter a chtějí nás přinutit, abychom na vše používali internet. Chtějí nás všechny pravidelně očkovat a chtějí, abychom sebou nosili imunitní pasy, když chceme vyjít z domu na nákup nebo k doktorovi. Chtějí nás sledovat každou minutu dne. Chtějí, abychom používali autonomní auta, protože je lze na dálku kontrolovat. Chtějí, abychom měli chytré měřiče, aby nám mohli utnout dodávku elektřiny, pokud se nebudeme chovat správně. Tvoří takzvané chytré silnice, které se zdají navržené k tomu, aby tvořily větší zácpy. Neustále se měnící rychlostní limity způsobují více dopravních zácp a spoustu pokut. Chtějí, abychom na veškeré nakupování používali mobilní aplikace a chtějí, abychom všichni byli závislí na státu. Chtějí zničit malé podniky, aby naše veškeré potřeby mohly naplnit velké nadnárodní korporace. A chtějí nahradit lidi roboty. Budoucnost, kterou pro nás naplánovali, se jen z malé části podobá světu, na který jsme si zvykli. A koronavirus je klíčovou součástí plánu. Virus nás vystraší, abychom poslouchali jejich příkazy bez otázek. Používají techniky psychologické války, aby nás udrželi pod kontrolou. Jediná epidemie, která tu je, je epidemie korupce. Jedinci, kteří pomáhají s povinným testováním a sledováním, jsou dnešní strážci koncentračních táborů. Došlo ke globálnímu převratu a na naše životy detailně dohlíží skupina velmi zlých lidí a organizací, kteří jsou odhodlaní ovládnout svět, aby ho přeuspořádali, aby sloužil jejich sobeckým, komerčním a politickým zájmům. No tady k tomu bych řekla, že ano, na vrcholku jsou ti zlí lidé, ale ti přímo nedohlížejí. Bohužel dohlížejí lidi na lidi. Mají k tomu pomocníky, jako je umělá inteligence, kamery a různé systémy a sběr dat a vyhodnocování, ale všude ty pokuty, kdo je nakonec vybírá,
konkrétní člověk, konkrétní policista nebo konkrétní úředník, kdo vykonává nějaké ty zákony, které se píšou v uvozovkách ti zlí. Všechno to dělají obyčejní lidé, obyčejným lidem. A to je ta největší tragédie a zároveň jedna z největších genialit těch systémů, které tito nelidé vymýšlejí, protože nejen, že to děláme jeden druhému, protože všichni potřebujeme jíst a čekáme, až systém nás nakrmí a prostě nevidíme jinou cestu. Ale ještě navíc všechny tyto zrůdné plány do posledního haléře financujeme. Pokračujeme. Náš politický systém nás naprosto zklamal. Chtějí se zbavit starých lidí, střední třídy a škol. Chtějí se zbavit kohokoliv, kdo není považován za přínos státu. Chtějí, aby se děti vzdělávaly přes internet a moc je nezajímá, jak dobře vzdělané jsou po vystudování. Nutit děti, aby dodržovaly rozestupy, je naprosto zbytečné a tak kruté, že to lze jen popsat jako zlo. Vytvoří to emočně narušené děti, které se budou bát bakterií, mít sebevražedné sklony, vražedné sklony, budou neurotičtí a budou psychotičtí. To je to nejstrašnější na všem. No a potom takové lidi velmi snadno zlikvidují. Jakmile vymře naše generace a generace našich dětí, tak pokud by to šlo tímto způsobem, tak tam už to pak budou mít velice jednoduché. Ti lidé se rádi zabijí sami, protože žít v takové úzkosti soustavné, to je strašlivé. To je strašlivé a většinou tito lidé to nevydrží, pokud se jim nedostane pomoci, no a tu potom samozřejmě nedostanou. Z mnohých z nich se stanou psychopati. Jsem přesvědčen, že tohle vymysleli psychologové a vojenští odborníci na ovládání mysli, kteří pomáhají ve vytvoření našeho nového globálního světa. Nebyl bych překvapen, kdyby přinutili děti, aby nosili roušky. Nejprve jsem si myslel, že nařízení dodržování rozestupů ve školách vychází z nevědomosti, ale tomu už nevěřím. Tohle je záměrné a je to téměř nepochopitelné zlo. Chtějí snížit globální populaci, přinutit nás do izolace, dělají hospody nesnesitelné a zavírají noční kluby, což chlapcům zabrání v tom vídat dívky a naopak. Není náhoda, že autority v posledních pár letech prosazují homosexualitu, transsexualitu a změnu pohlaví. A ještě k tomu přidám i autoerotiku, o tom jsme mluvili už nesčetněkrát, nejen všelijaké rostodivné sexuální pomůcky se doporučují a říká se, že je to zdravé a jak je potřeba, aby se člověk poznal a já nevím, kde si, co si, ale dokonce existují již i sexuální roboti. Kdysi jsem četla o nějakém takovém skvělém výrobku, tedy, který je obojživelný, buď ho může použít žena, nebo ho může použít muž a tak dále a tak podobně. A to je záměr. To je záměr, aby lidé byli od malička zvyklí na sex, aby na něm byli závislí a potom, aby si to, jak bych to řekla, aby vy mi rozumíte, aby zkrátka nepotřebovali druhou bytost k tomu svému pofidérnímu uspokojení a aby potom prahli od rána do večera, pochopitelně, což budou, protože přesně toto se děje, když jsou děti třeba zneužívané, tak potom velmi často bývají na sexu závislé. Jdeme dál. Tohle vše je otázka moci, kontroly a peněz, ale ne nezbytně v tom pořadí. Kontrolují naši dodávku potravin, plánují nedostatky, které povedou k panice a hromadnému hladovění, zejména v rozvojových částech světa. Farmy, centra pro balení a rozvoz potravin po celém světě se uzavírají, protože zaměstnanci obvykle bez příznaků jsou testovaní s pozitivními výsledky. Proč?
Možná se ptáte, se zaměřují na testování pracovníků s potravinami? Díky magorům, co propagují změnu klimatu, kteří byli velmi úspěšně zmanipulováni, dojde k obrovským nedostatkům energie. Na delší období nebude dostupná elektřina, vytápění a vaření, bude pro mnohé téměř nemožné. Pan Coleman hovoří o USA a tam obávám se, že toto hrozí, zvlášť pokud se nepodaří ten přechod od Pax Americana uskutečnit relativně klidným způsobem, tak toto tam skutečně hrozí. Otázkou je, jak dalece to hrozí třeba i u nás. Bude záležet na tom, jak dopadne rozdělení světa a kam se podaří nám, ke komu se podaří přidat si, myslím, pokud bychom, nedej bože, se ocitli v konglomerátu států západní Evropy, pak se obávám, že by to i u nás hrozit mohlo. Nedávné demonstrace Black Lives Matter byly zmanipulovány, aby požadovaly ukončení financování policie. Plán je nahradit policii armádou s drony a roboty. Je pozoruhodné, jak demonstranti BLM byli zmanipulovaní k tomu, aby pomohli převratu, který jim zničí život. Chtějí vše kontrolovat, chtějí naše těla, mysli a duše. Pokud se nebudeme bránit, brzy z nás budou jen otroci systému. Bojujeme válku teroru, ale naši nepřátelé nejsou zahraniční vlády. Jsou to naše vlastní vlády a mezinárodní organizace jako OSN a Světová zdravotnická organizace. Všichni se musíme postavit systému. Doktoři by nás všechny mohli chránit tím, že by všem jasně vysvětlili, že takzvané pandemie nebo takzvaná pandemie nikdy neexistovala. Byl to trik, aby nás připravil na převrat a ovládnutí. Jakmile se koronavirový hoax náležitě odhalí, celý plán se zhroutí. Ještě jednou připomenu, že to není hoax, že ten koronavirus existuje. Nicméně je otázka, jestli by se plán zhroutil. To by skutečně se muselo rozsvítit velkému počtu lidí na světě. Potom ano, ale zatím, jak je vidět, tak lidé reagují velmi různorodě a spousta lidí věří a skutečně se bojí. Skutečně jsou někteří v panickém strachu z koronaviru. Jedna kamarádka mi říkala, že má známou, která se tak bála, že skončila na psychiatrii. To je samozřejmě extrém, nicméně na psychiku lidí to působí. A pro manipulátory, spiklence a nepřítele bude nemožné použít stejný trik. Děkuji, že jste sledovali starého muže v křesle a děkuji za vaši podporu. Prosím, sdílejte tohle video na sociálních sítích. Sdílejme pravdu. Pokud chcete video přeložit, to by bylo skvělé. Pokud moje videa zmizí, navštivte můj web www.vernoncoleman.com, kde najdete přepisy videí i těch smazaných a tak dále. A pamatujte, může se zdát, že jste sami, ale nejste. Více a více lidí se každým dnem probouzí. Společně tuto válku vyhrajeme. Děkuji za sledování. Tak a teď jiný pohled na věc a dá se říct dobré zprávy. Pokud se týká koronaviru, tak je otázka, jak dlouho ještě bude využíván. Prozatím se to ukázalo jako geniální nástroj na to, na všechno, o čem neustále hovoříme. Ale na druhou stranu je tady Rusko, které ohlásilo, že má vakcínu a dokonce už o tom hovořil i pan premiér Mišustin. Kromě toho Rusko má asi 6 léků na koronavirus a není samo, kdo má ty léky. Takže si myslím, že není daleko doba, kdy
tyto věci budou využity. Myslím si, že je to proto, že se bažiny tak úporně brání, tak globální prediktor bude muset jim zlomit vaz, například přes diskreditaci a postupné zničení současného farmabiznisu. A právě ruská vakcína nebo ruské léky, které určitě budou nabídnuty za přijatelnou cenu, k tomu mohou být dobrým nástrojem. Nezapomínejme na to, oni zatím jakoby ty věci jsou známé, ale ještě nedošlo k jejich použití proti bažinám. Nicméně ví se, kdo vyrobil koronavirus, ví se, kde se ten koronavirus vyráběl. Víme o laboratořích ve Wuhanu, víme o modelech, které si Bill Gates prováděl už asi půl roku předtím, než koronavirus byl spuštěn. A toto bude v pravou chvíli využito. Jak říkám, myslím si, že bude muset k tomu globální zákulisí sáhnout, protože potřebuje odstavit bažiny od moci a jeden ze způsobů, jak to udělat, je zrušit jejich penězovody a jedním z těch penězovodů jsou samozřejmě i zisky z farmaprůmyslu. Takže v tuto chvíli to vypadá hrůzostrašně, ale všechno, jsem přesvědčená, to dopadne dobře. Navíc, když si uvědomíme, jak je dneska ta medicína jako celek drahá, no tak do budoucna to absolutně není možné, absolutně to není únosné. Samozřejmě, že kdyby to bylo na globálním prediktorovi, tak ten klidně nechá lidi umřít, ať nemají péči, ať nemají nemocnice, ale zase si to nemůže dovolit úplně, protože kdyby nastal ve světě totální chaos, tak by zahynuli všichni, včetně něj. Čili to jsou ty dobré zprávy a domnívám se, že tímto směrem to půjde. Otázka je, jak dlouho to celé ještě bude trvat. Dále tady mám informaci ze včerejška ze serveru zerohedge.com, kde pan Tyler Durden napsal článek o tom, že bylo vzneseno nové obvinění proti Hašimu Tačimu a v tom obvinění je zmínka o válečných zločinech Billa Clintona. To znamená, že skutečně bažiny budou ještě mokřejší, protože ta mračna, která se nad nimi stahují, jsou opravdu černá a velmi, velmi hutná. Kromě toho v Rusku FSB a Rosgvardia začaly pracovat na vyřešení situace v Chabarovsku. Bylo zadrženo 500 lidí a toto je až úsměvné. Z toho 250 neplnoletých, které hned propustili, protože za ně rodiče zaplatili pokutu, a 110 občanů, hádejte jakého státu, můžete jenom jednou. Taktéž byli zadrženi zahraniční novináři, několik desítek studentů bude vyloučeno z vysokých škol a bude podmínečně nebo nepodmínečně odsouzeno. A to samé se týká i některých lidí, kteří pracují v organizacích patřících Furgalovi. To se týká toho geniálního tahu prezidenta Vladimíra Vladimíroviče Putina, kdy poté, co byl zatčen guvernér Chabarovského kraje, pan Furgal, tak tam jmenoval nového guvernéra, který je také z té liberálně demokratické strany LDPR, to je ta strana Žirinovského, a tím pádem vlastně jim kompletně vzal vítr z plachet, protože nemohou jít, Žirinovský nemůže jít proti svému člověku a celé ty protesty se stávají bezpředmětnými, takže díky tomu už začaly příslušné orgány v Ruské federaci v Chabarovsku zasahovat a
Teď ještě z půdy Dumy Žirinovský vyzval obyvatele Chabarovsku, aby podpořili nového guvernéra. Kraj se musí rozvíjet dál. Guvernér je od LDPR, o osudu Furgala musí rozhodnout soud. To je tedy skutečně otočení jak na obrtlíku. Nicméně se zdá, že protesty v Chabarovsku tím pádem budou zvládnuty a k Majdanu nebo k zažehnutí něčeho podobného nedojde. K tomuto se také vyjadřuje Igor Panarin, který včera napsal ve své relaci Světová politika číslo 588. Dektyarev si poradí. Místopředseda Trutnov nepředstavil Dektyareva v Chabarovsku. Buď prodemonstroval suspendaci nebo nespokojenost nového šéfa, čekalo hned po příchodu několik provokací, ale vedl si skvěle. Nebyl ještě mezi guvernéry člověk, který se dostal do tak těžké situace. Demonstranti chtěli, aby Dektyarev odstoupil, on to odmítl. Jeden z činitelů se rozhodl svůj post opustit. Chabarovský region je pro Rusko velmi důležitý, je možné, že hlavně v osobě Dektyareva máme novou silnou politickou postavu. To napsal pan Panarin včera, no a dnes už se dělá v Chabarovsku pořádek a do toho se vyjádřil i pan Žirinovský. Takže opět jednička s několika hvězdičkami za zvládnutí velmi ošemetné a velmi nepříjemné situace. No a teď zpráva dne, vážení přátelé, od pana Ivana Davida. Na Nové republice pan David píše, řecká vláda požádala Rusko o pomoc proti Turecku. Na hranicích řeckých pobřežních vod u ostrůvku Castelorizo poblíž Kréty na sebe třetím dnem míří odjištěnými raketami skupiny tureckých a řeckých fregat. Prsty na spoušti odjištěných torpéd mají i velcí důstojníci řeckých a tureckých ponorek. Ve vzdušném prostoru mezi Kyprem, řeckou Krétou a Tureckem se vzájemně nahánějí řecké a kyperské stíhačky na jedné straně s tureckými bojovými letadly na straně druhé. Řecko a Turecko se dostali na hranu války v pondělí, když turecká vrtná loď Oruk Reis doprovázená konvojem 19 tureckých vojenských lodí a dvou ponorek vnikla do řeckých pobřežních vod s úmyslem nelegálně těžit řeckou ropu a plyn. Cestu k ložisku uhlovodíků jim přehradilo 21 bojových plavidel řeckého námořnictva a dvě řecké ponorky. V úterý se Řecko pokusilo hledat mírovou cestu k řešení této nebezpečné situace. Řecký ministr zahraničí Nikos Dendias telefonicky požádal generálního tajemníka OSN Antonia Guterrese o svolání mimořádného zasedání Rady bezpečnosti OSN. Řečtí velvyslanci v zemích, které jsou stálými členy Rady bezpečnosti, USA, Rusko, Čína, Francie a Velká Británie, problém projednávali s ministry zahraničí těchto zemí. Řecký ministr obrany Nikos Panayotopoulos požádal generálního tajemníka NATO Jense Stoltenberga, aby se pokusil přesvědčit Turecko, které je stejně jako Řecko členem aliance, aby upustilo od pokusu takto vojensky obsadit řecká ložiska nerostných surovin. Řecký premiér Kyriakos Mitsotakis telefonicky požádal Angelu Merklovou, jakožto kancléřku Německa, jež právě předsedá Evropské radě, aby zprostředkovala Řecku pomoc Evropské unie. Kancléřka Merklová v reakci na to podle německého deníku Handelsblatt telefonovala tureckému prezidentu Recepu Erdoganovi a snažila se jej přimět k upuštění od plánu těžby ropy a plynu v řeckých a kyperských pobřežních vodách.
Při telefonátu mu však ani nepohrozila uvalením sankcí na Turecko. Spokojila se s Erdoganovým vysvětlením, podle něhož Turecko nepovažuje místo, na němž chce těžit, za teritoriální vody Řecka. Do Athén v zápětí přiletěl německý ministr zahraničí Heiko Maas. Mitsotakis mu připomněl řeckou žádost o uvalení sankcí na Turecko za soustavné krádeže ropy a plynu v pobřežních vodách Řecka a Kypru. Německý ministr zahraničí jej šokoval svým plánem řešit současnou kritickou situaci až v září na mimořádném summitu ministrů zahraničí EU. V té době už přitom může být polovina Řecka i Turecka v troskách po vzájemném raketovém ostřelování. Mimochodem, to, jak jedná Evropská unie, je zároveň dalším odpisováním této instituce. Ty kroky jsou dehonestující, dávají najevo jediné, a sice, že Evropská unie neumí vůbec nic, ani není ochotná udělat pro jednotlivé členy, a že je ochotná a schopná jenom nařizovat a inkasovat, nic jiného. Pokračujeme. Na společné tiskové konferenci se svým řeckým protějškem Nikose Dendiasem německý ministr Heiko Maas zpočátku pronesl několik chlácholivých vět o posvátnosti řeckých hranic. Turecko vyzval k dodržování mezinárodního práva, což je podle jeho prohlášení možné pouze tehdy, pokud se Ankara vyhne provokacím ve východním Středomoří. Poté však podle řeckého webu etnos.gr veřejně urazil své hostitele, když se postavil na stranu Turecka. Ve svém projevu neoznačil ložiska ropy a plynu, kde Turci chtějí těžit, za výhradní ekonomickou zónu Řecka, kterou je podle úmluvy OSN o mořském právu, ale za sporné území. Maas tím veřejně vyjevil, že Německo jako země předsedající Evropské radě nestojí na straně Řecka, které je členem EU, ale že sdílí postoj Turecka, jež lokalitu za řeckou nepovažuje. Ve středu ráno vyplulo z tureckého přístavu Akzas dalších 15 těžce vyzbrojených tureckých válečných lodí, aby početně posílili flotilu snažící se vniknout do řeckých pobřežních vod. V reakci na to náčelník generálního štábu řecké armády Konstantinos Floros vyslal do oblasti stejný počet řeckých bojových lodí. Obě skupiny se na místě setkaly kolem středečního poledne. Odpoledne podnikl řecký premiér Kyriakos Mitsotakis bezprecedentní diplomatický tah. V telefonickém rozhovoru s ruským prezidentem Vladimírem Putinem požádal o pomoc Rusko. Podle agentury TASS oba státníci jednali nejen o situaci ve východním Středomoří, ale i o problémech, které vyvolává v Libyi turecká vojenská spolupráce s džihadisty sdruženými ve vládě Národní dohody GNA. Jejímž mluvčím je samozvaný premiér Fais al-Sarraj. Putin si s Mitsotakisem vyměnili i názory na přeměnu chránu Hagia Sophia v Istanbulu na mešitu, kterou nařídil turecký prezident Erdogan. Proti tomuto aktu veřejně protestovali představitelé ruské i řecké pravoslavné církve. Podle prohlášení zveřejněného ruskou agenturou, Putin a Mitsotakis podrobně zvážili budoucí pokrok rusko-řecké spolupráce v různých oblastech, včetně rozšíření právních základů pro dvoustranný vztah. Již na jaře požádal Rusko o vojenskou pomoc proti Turecku Kypr. V březnu oznámilo Turecko úmysl již po několikáté vyslat do kyperských pobřežních vod těžební loď Yavuz, aby tam nelegálně těžila plyn. Kyperská vláda požádala o pomoc EU, která se však dodnes nedohodla na uvalení jakýchkoliv účinných sankcí proti Turecku.
Vláda neutrální Kyperské republiky proto v nouzi požádala o pomoc Rusko a nabídla mu prostor, v němž Turci chtěli krást plyn k bezplatnému pronájmu za účelem vojenského cvičení. Ruské letectvo a námořnictvo v oblasti skutečně uspořádalo několikatýdenní cvičení s ostrými střelbami, které Turky spolehlivě odradili od plavby a těžby v tomto sektoru. V případě řecké žádosti však jde o unikátní situaci. Je to poprvé v historii, kdy jeden členský stát NATO požádal Rusko o pomoc proti jinému státu NATO. Severoatlantická aliance přitom sama sebe definuje jako vojenský pakt proti Rusku. Řečtí europoslanci včera požádali, aby se tureckou vojenskou invazí do řeckých pobřežních vod zabýval i Evropský parlament na mimořádné schůzi, která byla svolána na dnešek. Plénum bylo původně svoláno k projednání závěrů Evropské rady, která rozhodla zadlužit EU 750 miliardami půjček. Frakce Identita a demokracie ID, v níž působí i europoslanci zvolení včer za SPD, podpořila žádost řeckých kolegů o rozšíření programu schůze i o bod týkající se hrozící války mezi Řeckem a Tureckem. Tak vážení přátelé, to je gól, ačkoliv se to dalo čekat. Já jsem o tom také dříve mluvila, že to ještě jednou dopadne tak, že Řecko pozve Ruskou federaci, aby mu pomohla vyřešit situaci. Jinak samozřejmě toto nebude tak jednoduché, protože je to zároveň past, do které ale určitě Vladimír Vladimirovič Putin nespadne. Je to podobné jako s Ukrajinou, kdy chtěli Rusko zatáhnout do konfliktu na Ukrajině, aby se tam mohla postupně přelít válka. V tomto případě se Rusko vměšovat nemůže, navíc jsou to dva státy jedné aliance, Severoatlantické aliance. Nicméně, jak jsme před chvílí slyšeli, například na tom Kypru to vyřešili Rusové geniálně, pronajali si zadarmo ten region nebo prostě tu oblast mořskou, chvíli tam cvičili s ostrými a ono se to vyřešilo, takže určitě se nějaké řešení najde. A je to, já bych řekla, že to je opět obrovský posun v situaci i z toho hlediska, že Rusko ohromně tímto získává na kreditu, protože další stát po Itálii, a to byla naposledy, jestli se nemýlím, žádá Rusko o pomoc. A když se na to podíváme pár let dozadu, tak doopravdy, možná se některým lidem nelíbí, když Valerij Pjakin říká, že Rusko je jediným stabilizačním prvkem v současné době na planetě Zem a že na něm jako na hřebíku visí prakticky celá civilizace a že pokud to Rusko neustojí, takže se to tady všechno zhroutí, ale ona je to pravda, protože když si vezmete tak, válka mezi Pákistánem a Indií hrozila. Kdo to srovnal? Vladimír Vladimirovič Putin. Kdo zastavil Islámský stát v Sýrii a zažehnal všechny ty události, které by z toho vyplývaly, zejména tedy hordy uprchlíků do Evropy a samozřejmě také do Ruska, zničení Sýrie, pochopitelně okradení Sýrie už úplně o všechno, o všechny zdroje americkými státními elitami. Kdo teď pomáhá dělat pořádek v Libyi a ve Středozemním moři? Všechno to jde za Ruskem. A když se nad tím zamyslíme, tak skutečný mír a relativní klid ve světě byl jenom těch 40 let po druhé světové válce, nebo 45 téměř let, dokud existoval Sovětský svaz. Ať chceme nebo nechceme, tak v té době byl klid
A až teprve, když díky vlastizrádcům, tak jak je to konec konců všude, tak jinak to nebylo ani v Rusku, se Sovětský svaz zhroutil, tak od té doby tady máme strašlivě napjatou situaci de facto celých 30 let. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Nakonec vidíme, že i když se dějí děsné věci a plány s námi mají různé v uvozovkách elity hrůzostrašné, tak ale spousta procesů je tady ve prospěch lidstva a dělejme všechno proto, ať to dobře dopadne a věřme tomu, že to dobře dopadne. Je nutné vidět obě dvě strany, není možné pořád jenom se dívat na to negativní, protože to konec konců není ani reálný obraz skutečnosti. Ten je takový, že ano, jsou tady ty temné proudy, opravdu šílené, ale z druhé strany se bojuje a velmi chytře a velmi účinně ve prospěch lidstva a lidství, takže nevím, jak dlouho to bude trvat, ale osobně jsem přesvědčená, že jednou provždy bude globální parazit a všichni přisluhovači zlikvidován, odstaven od moci, neříkám, že likvidován fyzicky. Já jsem, jak víte, pro ty uranové nebo jiné doly, ať ti lidé, kteří takto plánují zlou budoucnost pro ostatní, si to jdou zkusit klidně na 20, 30, 40 let pracovat v otroctví a těžkou práci tam dělat. Já vám nyní tedy děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, předávám vysílání do studia Beta a teď mi tady ještě vyskočila zpráva, že Putin pagavaril s Trumpem, ale to už bohužel nestihneme. Krásný večer a hodně optimismu vám přeji.